Co ty? My jsme spolu nedávno měli živý vysílání Before the Clash. Jak se ty připravuješ a jak se těšíš na zápas? Už jenom za 6 dní a bude to tady. Ale nechceš nechat první mluvit Aleše, ať to máme za sebou. No, jestli to vůbec bude za něco stát a jestli se vůbec něco dozvíme, to těžko říct. Já bych nejdřív začal u tebe, pojď, pověs nám něco ty, pak budem pokračovat Alešem. Ale tak víš, že já na tyhle divočiny moc nejsem, ale Aleš si to užívá. Co jsi stál? Příprava? No, tak klasická, každý den. Tak já mám dost věcí na práci, takže jsem nemohl jako se věnovat jenom tomu, ale dobrý asi, dobrý. Ty jsi se připravoval pod vedením Arlety Krauzové, což je známá trenérka, která tě připravovala i v minulých letech na spoustu zápasů. Máš zhruba 25 zápasů v boxu, z toho 19 KO, 24 výher. Bude Aleš ta 26. výhra a jak bys to rád ukončil? Když to doboxujem, tak to doboxujem, no tak to já nevím, jak to půjde, uvidíme. Asi to nebude technický, asi to bude na bomby, viď? No. Co? To neposlouchej, on si mele sám pro sebe, on trpí schizofrenii. A uvidíme, jak to dopadne, no nevím, je to box, no. A jaký očekáváš průběh toho zápasu, jak to podle tebe skončí? Říkám, myslím... asi to technicky moc nebude, asi to nebude moc pohledný, no tak uvidíme. Skončí to před limitem? Já nevím, jsem... Dostaneš jak pes. No. Hej, mě tohle to moc nebaví, ale dobrý, tak ještě... Dobře, pojďme si dát ještě prostor Aleši Bejrovi. Jakube, já tě poprosím, podrž tatínkovi mikrofon, ať může mluvit. Tak, Aleši. No, tak. Ne, ke mně už nejdeš, Aleši. Neumíš se chovat, já si o tebe nenechám zničit i takhle krásnou mytinu Clash of the Stars. To prostě by nešlo. No. Tak, pojďme, ne, já jsem tady moderátor, ty nejseš moderátor. Aleši, co má znamenat ta sbírka na TV Barrandov? Tady máš napsanou nějakou sbírku. Aleši, odpovídej mi na otázku, prosím tě. Aleši, odpovídej mi na otázku, já se tě ptám, máš tady na stole nějakou sbírka na TV Barrandov, co to má? Hej, vole, ty jsi to uměl přečíst? Ty jsi to uměl přečíst? Tak já vím teda, tady se svítí, tady elektrika, ty vole, perfektní, máte zaplaceno. Jaromíre, vole, ty jsem viděl, máš tam nějaký dluhy a dokonce jsem i zahlédl nějaký rozhovor. No co se zále, co je kurva, kde seš? Ty si myslíš, že v OKTAGONu, seš naši, ty močko. Nerozumíš, že pokud. Jo, dobrý. I dokonce Agátka tam mi říká, tvůj nejvysílanější program teď jsou pruhy. Jaromíra Soukupa. Pruhy Jaromíra Soukupa, vole, kam jdeš? Ty neseš kritiku, ty močko? Kam jdeš, ty močko, vole? Zasraná. Máš tady vůbec příspěvek a na alimenty, ty píčo, vole. Pojď sem. Neseš kritiku, ty chcanko, vole, zasraná. Co si, vole, o sobě myslíš, ty magnáte? Zajebanej, tady máš kasičku, lidi, můžeme přispět panu Jaromírovi na elektriku, klidně mu tam někdo hodně, co hoďte, vole, Jaromíre, vem si kasičku, odchází nám Jaromír, perfektní, co si o tom myslíš, pane Díro, pojď. Pan Jakubíra říká, že přátelé, nejlepším se má skončit a já si myslím, že ten čas nastal právě teď, takže já děkuju všem na pódiu, děkuju tobě Denčo, děkuju tobě Davide, děkuju Jakubovi, děkuju Inks Dory a děkuju i tobě, každopádně jsi absolutní hovado, ale kurva, se hovat, už můžeš jít pryč, beru, vole, do svýho Big Bayru, tady má ubrousky, vole, na svýho, jsme tam i péro, děkujeme všem a já poprosím, odveďte toho blázna, odveďte toho blázna už, odveďte toho blázna. Odveďte toho blázna. Už ho odveďte, kluci. Pojďte, už ho odveďte. Ne, no, nemůžeme rozhovoreš, jak svak ti tu bočku, vole, do hezlu, utni ho. Srágoru, vole, utni to srágoru. Děkujeme, Kubo. Děkujeme vám všem. Tak, a až nám Aleš opustí pódium. Tak. Kdybys mi ještě chtěl ukrást telefon, já se na tebe koukám, Aleši. Ne, Aleši, už jdi, už tě stačilo, už si tady byl až moc. Už můžeš jít, Aleši. Už ho odveďte, kluci, už ho odveďte. Jakube, taky už můžeš opustit. Děkujeme za tvůj čas. Bylo to opravdu výživné. Ještě vem tatínkovi věci, ať tady nic nezapomene. A přátelé, my tedy děkujeme za...